Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 63, je nadepsána rovnice a já si prohlížím úvodní žlutý rámeček. Vidím zde rovnici x minus 6 rovná se 19. Tady vidím její znázornění. Takže x, aha, to je celek. Od kterého je odříznuta část 6, no, tak když je tohle to nějaký hranol nebo prkno, tak třeba 6 decimetrů, takže 6 decimetrů dlouhá část a zbyde mi 19 decimetrů dlouhá část. A já, když chci zjistit, kolik je ten celek, tak ty dvě části spojím. 19 plus. 6 to rovná se 25, takže já jsem tímto způsobem zjistil, že ten celek je dlouhý 25 decimetrů, když to doplním sem do rovnice, 25 minus 6, to se rovná 19. Tak teď se podíváme, tady to je něco obdobného, takže znova, jak je dlouhý celek, od kterého jsme odřízli 100 třeba cm a zůstalo nám 120 cm, takže ty tu odříznutou část přidám k té zbývající, takže 120 plus 100 rovná se 220, takže celek se rovná 220. 220 minus 100 rovná se 120. Tady je to vlastně obdobné, no a nám nebrání nic v tom, abychom si to šli vyzkoušet do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Podle nákresu. Sestavte rovnici a vypočítejte ji. Tak, prohlížím si nákres. Neznámá x je celek, od které jsme odřízli část dlouhou 30, dejme tomu, cm. A zůstala nám dole část. Dlouhá 70 cm. Jak vypočítám ten celek? Když ty dvě části dám dohromady. 70 plus 30 rovná se 100. Vrátím to do základní rovnice 100 minus 30 rovná se 70. Výborně. Tak, druhou ještě společně. Celek minus kolik? 600 rovná se 100. Takže x rovná se 100 plus 600 rovná se 700. Když to dáme semhlesem do té původní rovnice, 700 minus 600 rovná se 100. Tak a já než to smažu, tak vy určitě vypočítáte tu poslední. Tak mi diktujte x minus 700 rovná se... 3500. No a když chci ten celek, tak 3500 plus 700 rovná se 4000. Kolik? 200. Podíváme se na řešení, než nám naskočí a už je tady. Výborně, počítali jsme dobře. No takže jsme se seznámili s dalším typem rovnice a jejím výpočtem.